Čau, moje nutra sami a dneska jdeme konečně na Elitru. A já se strašně těším, lidi, teď si říkáte, kde jsem. Já jsem tady za kamerou šel na N-portál, že by bylo o ničem video, kdybych tom dělal s timelapse, protože jsem teď šel třeba půl hodiny, nemohl najít tu cestu, protože jak jsem minulé jsme šli udělat pro N-vajíčko nějaké to místečko. A šli jsme domů, tak jsem ještě za sebou dával ty bloky a právě, já jsem tam třeba 200 bloků nedával žádný blok a já jsem málem nemohl najít cestu do end portálu. Takže jo, našel jsem to po půl hodiny, tady tak dlouho hledám. Takže dneska jdeme pro Elitru, doufám, že máme všechny věci, nemáme end vajíčko, takže znamená, že ho budeme se teď vylovit od jednoho endermana. Takže jdeme do endu, doufám, že už lagy jdou v pohodě a půjdu z mostu, ej. Není naštvaný, není. Že to můžou být i z ničeho nic. Teď jdeme z našeho nejlepšího mostu, co jsme mohli udělat. Takže, dneska se hlavně bojím, jestli třeba nějak neumřeme, nebo tak nějak, vzor. Takže vezmeme takhle, jenom naštveme. Vzor. To se děláš v legraci. Tak se naštval. Nenaštval další. Jo, dobrý, takhle to máme v pohodě. Kde? To je strašně tady tohle. Že já zase přespawnoval. Jo, máme end pearl. Jdeme tady najít, kde je tam to, jak se mu spawneme do end city. Já jsem pojel strašně koktám, protože je to strašně celé kam. Dobrý, tak je tady nejdál, co mohlo být. Takže máme nějaké bloky, hej, nemáme, pozor, takže se tady naštěžíme pár bloků. Budu se modlit tak, aby to end city bylo co nejblíž, protože já bych to v tomto jednom videu chtěl dát, takže tak, bereme tady pár vločků, že? Dobrý, taky máme tady pár bloků, já se zase strašně třesu jako od minulého videa. Dobrý, tohle máme, gluky nám k ničemu, protože jsem se vzal jeden šip, že? Šip teda. Jdeme nahoru, doufám, že nám to budou stačit, asi ne, protože jsem to úplně vidím. Dobrý, nějaký ty bloky mám, hej, teď jsem se malem podíval. Dobrý, takže tady máme, hej, proč je to tak ve vzduchu? Proč je to takhle ve vzduchu? Tak teď je to strašně. To je největší, jestli mi tady vočduchne nějaký chcípácký enderman. Tak je to největší chcípák. Proč to musí být tady ve vzduchu? Ne, teď jsem držím shift co nejvíc, jo, teď držím, tak snažím se tak, abych nespadl. Držím shift. Prosím. Haleluja. Prosím, ať to dáme. Hej, tak ten největší halus. Hej, endermane. Doufám, že ses nerozhodl mě tady žduchnout. Držíme shift. Já teď držím nejvíc, co jsem mohl. Jsi mi strašně třese ruka. Ne, mě nestačí. Jdeme do toho, asi mi nestačí bloky, tak... Dobrý, nestačí mě bloky. Já se půjdu dolů a půjdeme natěžit ještě další bloky. Uklidni se, Endermane. Nedíval jsem se na tebe. Doufám, že se nějak nezblázníš. Běž! Jsem rád, že ještě vydal nějaký update v netu, protože vždycky ty updaty, když vyjdou, tak mají nějaké nové nestvůry a to třeba nemám rád, že tady přidají nějakou novou nestvůru. Takže to tady nějak postavíme. Máme bloky, tady začít takhle. No teď se strašně bojím. Teď to tady dáme do toho, mám to zatím dát blok? Nebo ne? Radši jo, já se bojím, že jsem nějaký levej a dáme to takhle. Jo, jsme tady. Tady máme tady tohle, co je tady tohle dole. Takže máme tady konečně jsme, kde jsme vůbec? Máme tady někde N-City? Nemáme. Dobrý, takže zase budeme tady muset hledat. Já si uložím pozici tady, takže ještě si to trošku počká. NCT máme uložený.
A teď půjdeme na to NCT, že? Je to bude největší halus, teď to bude největší halus. Tak teď se mám mít. Do endu už nikdy životě nepůjdu. Ach jo, dobrý, dobrý, uklidni se samé, máme tam nějaké bloky, ukáž, ještě tady vytěžíme tady jeden, jeden tady tohle, to by honí hodit se, když byl na nás šalkr. A kdyby jsme třeba něco zastalo, vyletli jsme, tak můžeme, takže můžeme jít nahoru. Dobrý, máme tady nějaký tu enchanty, dobrý, hezky, pěkně, takže teď jdeme někde hledat. Jej, to je hezký. Mě to tady prostě pustí hezky, pěkně. Půjdeme se tady dát F5-ku a půjdeme se trošku podívat. Ozvu se mám, až najdeme jedno to NCT. To mám zase, že... Jo, NCT! Si děláš legraci, máme tady NCT, hohoho! Si děláš legraci, máme tady to i s Elytrou? Ukáž? Musím se to pořádně načíst? Ne, nemáme, že? Tomu nevěřím. Nemáme to? To je pes? Tak do toho nechci. To si děláš legrace, já nechci pes toho. Tak jdu hledat dál, pokud tady není. Ne, já chci s... Ej, tak to se sem, ale jsem se asi podíval, ne, ne, nepodíval. Ne, já nechci. OK, tak se tam jenom podíváme, jen tak, jo, nebudeme tam nic, asi možná se podívat na ty čestky, jo. Takže, hej, ne, ne, no čus. Ej, jo. Ale když bychom, hej, teď je to lag, teď je lag. Když bychom jedli, tak jsme dole, OK, tohle je easy. Tohle ne, netref, tak tady jich je hodně, tak tady jich je hodně. Tady jich je hodně, pozor. Je, oni se zabijí. Dobrý, zabili jsme prvního? Co, nic z toho nevypadlo, OK. Takže, nic nám skoro ani nehituji, takže to je v pohodě. Pozor, lítáme pořád, ale to je o ničem, protože tady máme tady to, to co nás může dát na zem, takže... Tady je tady menší parkourek, takže ten parkourek dáme jako o ničem. Oh no, teď to bude velký. Bude hustý, tohle si necháme. Ne, on se teleportl. Tak tady jich je hodně. Tak to jsou strašní. Dobrý, máme další. Hold down. Ej jo, tohle je brutalní, ale je, máme tady konečně čestku, jsem zvědavý, co v ní bude. To oni pomalu těží. Ej jo, oni se vůbec netrfují. Dobrý, máme první šalkre. Od něho. Nevím, jak se vytváří, ale tak zra chci dolů. Jsem nahoře? Co jsem to udělal? Tak tady nechci být. Ne, jak se čestky? Jo, tady. Máme konečně od něho. A co tady budeme mít? Za tebe ještě rozbiju. OK, zabili jsme ho. Co to je za začestku? Já to říkám od začátku. Co to mám za svět, že tady dávají tak nejhorší věci? Hm, tak to je dokonalý. Tady není ani... Ah! OK, takže uděláme tady ten náš milovaný parkour zase. Najíme se, kdyby náhodou se něco stalo. Ej, jo, jdeme zase nahoru. Tak jdeme vzhůru. XD. Takže, jdeme nahoru. Pojďme. Nemusíme ani dělat parkour. Tak nás, zas nás vyhytli. Ej, on mi to skoro nic nejituje, máme vážně super armor. Tady nic není? Aha, tady nic není, dobrý, tak... Jsme sem šli úplně k ničemu. OK. Ne! Teď už mě hitují. Uzer, rychle. Běž. Dělej, jak chce na jezdce.
Jdeme asi pryč z tohoto. Takže asi půjdeme na litru, protože... Hej, to je hezky. Teď bych chtěl jít dolů, ale... Takže OK, tak čus. Čus, já už tady nechci být. Hej, tak teď jsme to udělali hodně. OK, už jsme dole. OK, už jsme dole. Tak teď jsme to udělali riskantně. Teď jsme to udělali hodně riskantně. OK, takže já jdu asi hledat dále, tam, kde bude elitra, protože já chci elitru a dneska chci už tu jednu elitru, nebo mi jí lítat, protože jsem to neřekl na začátek, že bych chtěl tam mending, abych už nemusel tady nikdy v životě neendu, protože já end prostě nemám rád. Takže jdu hledat, pro vás to bude jedna sekunda pro mě, hledání zase. Co? Máme to, to si děláš, ne, teď jsem se na někoho podíval, prosím, to si děláš, legraci, máme to. Máme to! Oh! To si děláš, legraci. Máš, že se na tebe nedívám. Tak tady je mohně fronta. Čus. To si děláš, legraci. Máme to, máme elitru! Jak dlouho jsem tady chodil? Tak 2 hodiny. Řeknu to tak, já prostě ukáž. 2000 bloků? To si děláš, legraci. Jak se vrátím domů? Ej lidi, prosím za to dejte like nebo odběr, protože... Jak dlouho už tady chodím? Jak dlouho jsem hledal cestu potom z endu? Si dělat legraci, já už sebe nechápu, prostě dneska to je brutální. Dobrý, tak neumím ani parkour. To se skáčeme, já jsem si úplně už byl, já jsem si našel tolik NCT a vždycky byly pes elitry. Vždycky. A já tady 2000 bloků a máme tady konečně naše nejlepší a nejmilovanější elitru. OK, tak tady to je hodně nebezpečný, ale kde je ta loď? Kde je ta loď? Kde je tady loď? Tam? Tady je. Op. To si děláš legraci. Tohle bude těžký. To automatický shift bude lehký, ale nejtěžší bude, že tam jsou šalkři. Tam jsou šalkři. Ejop, tohle bude těžký. Tohle bude nejvíc hard. Takže budeme muset se takhle stavět. Budeme se muset takhle stavět. A jo, jo, bude to strašný. Nemáme ani bloky, nic. Ou. Je. A. Jo, ale bude to za to stát, že tady můžeme klidně umřít, ale tady nemá, protože... Jako, vadí to, ale... Tohle bude velmi, velmi, bude dobrý, že, dobrý, pozor, tady ještě 6 bloků, klidně se ještě můžeme vrátit a něco tam natěžit, ale to nevadí, protože si myslím, že už tam skoro jsme. Ej, takže pozor. Dobrý. Jo, ne, oni už na mě jdou. Oni na mě jdou! Dobrý! Zor, ještě jsou tady. To si... Vážně to prostě musí trefit. Dobrý, krása. Krása, hezky, pěkně. To je nevá, protože já se stejně tady můžu tady ještě prokopat. To nevá, tady mi nic nejde. Dobrý, takže jsem musel to všechno spadnout, že? Že jsem si vzal to nové jídlo doma, protože... To by už by mi došlo. Hej, tak to jsem si vzal nejhorší. Je tady díra? Oh, je. A je tady díra, pozor, tak to radši zacpeme. Může se stát klidně cokoliv, já můžu být úplně zblbej z toho, že dostanu elitru. Takže radši všechno potom vrátíme. OK. Takhle. Hej, já úplně strašně chci vypnout ty... Já strašně chci vypnout ty animáky, ale tak prostě musíme do toho. Musíme do toho dát co nejvíc svaly. Tak, dělejme. Uklidníš se. Oh no. Trefíme, trefíme. Dobrý. Dobrý, dobrý. Oh. Ne! Jo, jsme doma, jsme dole, jsme dole. To nejvá, protože můžeme jít konečně nahoru. Jdeme nahoru, takže rychle to projedeme.
tam ten parkour. Já zkusím si ještě natěžit pár bloků a půjdeme nahoru. To si děláš, ne, ne, ne! Neběž do prčic. Ne! To si děláš v legraci. Tak jdeme do toho. Jdeme do toho! To je jedno, že umře, rychle teď jdeme pro to. Jdeme si pro to. Jdeme si pro to! Jdeme si pro elitru. Takhle nahoru. Ne, tady už není. Půjdeme dolů. A tady už je ta elitra. Tady je už ta elitra. To si děláš legraci. Jsme tady. Jsme tady. Lidi, jsme tady. Elitra pro nás čeká. Tohle jenom rozbijeme na chviličku. To už je po tobě. Hezky, pěkně. A jo, jsme tady. Jak je český projekt Mending? Mending! Tak ten se si nejvíc přál. Jaký máme tady? Upgrinky. Tohle můžu i klidně prohodit, protože tohle je nejlepší. Dobrý, tohle je horší trošku. Fire... Oh, trošku má trošku lepší, ale teď na to spojím. Ale máme to, bereme to. Máme to, konečně. Děkuji. Nebudeme se teď létat. Teď se musíme zdravě domů dostavit. Klidně někdo jeden trefte, protože já potřebuji se vrátit konečně domů. Uhu, tohle je brutalita, co se dneska stalo. Teď jsem se lekl, že jsem mám spadl, teď jsem se tak strašně soustředil. Ne, to jsem asi naštval jedno Endermana. No dobrý, tak děkuji. Běž do prčic, ty Endermene. Co jsem ti zase udělal? Ty běž do prčic. Běž do prčic, co jsi smyslel? Tak jdeme dolů. Nenaštva se. To si děláš legraci, co vám je? Když mi musíte... Dobrý. Co jim je, že pořád mě musí šíní pronásledovat? OK, lidi, nebudu vás zdržovat, jdeme konečně domů. Já mám to střihnu, jdeme konečně domů. OK, lidi, pro vás to byla jedna sekunda, pro mě to byla asi pětihodinová cesta konečně domů. A jak vidíme, elitru máme. To máme úplně bez ničeho, bez žádného škrábanče, tohle máme oni poškrábaný, nevím, proč jsem to takhle musel říct. A jo, jsem velmi šťastný, máme tady konečně instant heal a takové strašně velké blbosti a jsem za to velmi rád. Jsem za to velice rád, že jsme konečně na té cestě, která je vážně dobrá. Všem se tady schovám ty důležité věci, hlavně tu elitru. Já jsem, nejsem zvyklý, že prostě tady nic vám se nestane, nic takového se nestane, tady je to prostě normální svět. Hlavní, co si musím udělat, je spawn point, už nic se nesmí stát, u Endu se nikdy životě nespawneme. Zkusíme si jedinkrát, tady zkusíme tu elitru a příště, jo lidi, dámy a pánové, příště, půjdeme už pro tu elitru udělat dvě super věci. Příště půjdeme na mobtrapku a v dalším díle půjdeme na nejlepší věc a ta nejlepší věc je, že půjdeme na tu elitru dát mending. A jo, těším se. To je úplně divný teď se dívat na sebe, jaký jsem borec, že jsem tady tohle dal. Dobrý, tak tady ještě popadáme trošičku, ale už tam skoro jsme. Já teď se trošku bojím, jestli to nějak nedopadne z havárií, ale tak doufám, že to nějak nedopadne špatně, takže zkusíme to teď. Nope. Teď ještě by to chtělo ty raketky, které uděláme po příštím díle. Wow. Elitru jsme trošku poničili, ale to neva, protože příště půjdeme konečně na ty raketky, takže... Takže tu elitru tady sundáme, dáme sem, už nebudeme používat, protože nechci poškrábat nic, prostě nechci nic udělat.
OK lidi, pro všechno doufám, že se vám dnešní video líbilo. Klidně můžete dát ten like nebo odběr. Budu velmi za to rád, protože dnešní video bylo hodně těžký udělat a bylo těžký tady to, takhle cestovat. Takže nebudu zdržovat. Takže mějte se krásně a pro dnešní díl 16. díl. Všechno, mějte se krásně a čus.